Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, dámy a pánové, vítejte v nejžádanějším nightclubu, respektive ne ještě v něm, tam vy se nedostanete a vy rozhodně taky ne. Ukaž, i když, jo, ty by ses chtěl dostat dovnitř, veď, nikam nepůjdeš. Prosím vás, v této hře máme za úkol zůstat tady před klubem. Prosím tě, ty nebreč, to bude dobrý, to bude dobrý. A máme za úkol se postarat o všechny tyhle ty návštěvníky, dodržet pravidla, které mají dodržovat a pustit je dovnitř nebo je nepustit. Ty nemáš ani správný kabát, kámo, nesmíš být ožralej, takže mi tady dejchneš. No a mezi tím, co nám bude dejchat, dnešním úkolem je prozkoumat všechny ty věci, na které máme $16, takže budeme muset vydělávat. Ale máme tu na výběr plamenomet, pouta, tuhletu voodoo panenku, ježiš, promiň, já jsem do tebe kuchnul, že promiň, to už nebudem používat, to je hrozný, běž s tím pryč. Ale máme tady jetpack, vosí úl, houby, dobře, to mě velice zajímá. Pak tady máme další věci jako boxerku, kalacha, vajíčka, tohle nevím, co je, holuba, tohle taky nevím, co je, no máme tady to opravdu fůru, takže bychom měli jako začít vydělávat peníze. Kámo, ty seš v pohodě, víš co, počkej, nemáš u sebe jídlo, ukáž, v kapsách nic, víš co, bundu ti prostě sundáme, vypadly z tebe cíka, co se na mě netváříš? To byla bunda za $100, kámo, co to bylo? Ale víš co, seš v pohodě, dreskou já neřeším, běž, potřebujeme dalšího a někoho fakt zlobivýho. Slečno, vy se škrábete na zadku, nebo jako co? Pojďte ke mně, pojď, baby. No jo, pojď. No, tohle by se dalo použít všelek, ale dobře, už mlčím. Dobrý den, nesmíte mít u sebe mazlíčky. Dobře, vypadá to, že u sebe rozhodně nic nemáte. A co takhle do toho klubu takhle? No tak madam, já vím, že se na to moc netváříte, ale ty lidi uvnitř se na vás rozhodně tvářit budou, takže tohle prodáme dětku $100, kámo, my budeme mít extrémně moc peněz. Jednou můžeš, po druhý můžeš, všechno povoleno, utíkej. Ty se mně nelíbíš. To znamená, začneme vydělávat prachy, to znamená, že jí prodáme úplně všechno, co má na sobě. To by rozhodně mohlo být jako... Ježišmarja. Tady možná vidíte cenzuru. Ona si totiž vzala hnědou podprsenku a vypadá to fakt divně. Takže, počkej, já to všechno prodám. Má u sebe 2 myši, kde jsi vzala? Kriste, pane, a cože máš v té ruce? Můžeš mě říct, co to je? Ježiš, to je, víš, co to je? To je hovno. Dobře, ženský se nemlátí a já se omlouvám. Tak, ty jsi hrozná. Běž. Ježiš, kámo, můžeš mě říct, na co si neseš ten lilek? No, víš co? Já to možná radši vědět nechci. Tohle si beru. Dej mě ten lilek. Dej mě... Já jsem myslel, tenhle lilek. Můžeš mi říct, co jsi s tím chtěl dělat? Co? Dáš si lilek? Ukáž? Co to je za divný lilek? To je z gumy? Dětku, chceš to? $10 dobrých? Jinak jsi v pohodě. Vysmátej, jen běž. Sorry za ty modřiny. Takhle teď dopadne, kámo, ty budeš tak Freddie Mercury. A takhle teď dopadne každý, kdo sem přijde, že potřebuje vydělat nějaký prachy, ale už jsme jich vydělali dost, takže moment, prosím tě, počkej tady chvilku. Mrkneme se tady do obchodu teda a co bychom mohli, ježiš, tu vůli, panenku, ty si už pryč. Mě jakože dost zajímá tenhle ten plamenomet, protože to si, ježišmarja, to si nedovedu, kámo. Ježiš, promiň. Můžeš si říct, co děláš? Ty jsi zavřel oči, jakože hej, tancuj, baby, tancuj, jak chceš jít do klubu, tak stancuj, se tě zapalujou lejtka, co? Hej, Tome, dej tam nějakou hudbu, já vám ukážu, jak vypadá správný tanec. Oh yes, kámo, rozjeď to, Dobře, kámo, promiň, a co kdybychom to, jakože to čumí, ne, kámo, počkej, trošku, tohle bude brutální, jak ty nechceš, tak ty otevři tu kušnu. Já jsem si Krista. Tančí. Počkej, co takhle vlasy, kámo? Ukáž, sorry, jako je mě opravdu líto, ale můžete mě říct, co to je za tanec? Kámo, nějaký odolnej, ne? Můžeš už přestat tančit? Jako, to si dělat, co to je za plamenomet? Já jsem ho chtěl pořádně přismáhnout. A jako vlasy nic? Tancuj! Pořádně tancuj! Víš co, vytrpěl jsi z toho dost. Prosím tě, už přestaň tancovat, můžeš dovnitř, prošel si testem a sorry za to oblečení, potřeboval jsem prachy. No kámo, a tvůj doutníček by potřeboval trošku připálit. Co říkáš, baby? Co říkáš? Jo, dobře, ten plamen je úplně k hovnu. Takže jdem se podívat na, počkej, další nějaký věci. Jo, mimochodem, z koho vypadlo tohle? To je celkem zajímavý, co dětku? Nechceš trošku na nádu za 50? Se neví, jak dělá, že nic ne. Kámo, jsi průhledný jak jednorystvý hajzl papír. No, nedělej, že nic. Každopádně, máme prachy, co bychom mohli koupit. Jako, tohleto mě prostě zajímá. To je jako co?
To je hřebíkovačka. Dobrý, a já mám neviděl ten dělat, že jsem v suchu, ale můžeš mě říct, počkej, můžeme tím trefit tu mouchu? Nemůžem a můžeme trefit, ježiš, kamo, promiň, co tohle, hej, co to je za nafukovátko? Okamžitě mě to dej. Hej, dětku, kde seš? Ale počkej, to by mohl být dobrý Kamo, jako kolik toho vydržíš? Já už se mu to nezdá. Ty se chceš rvát? Ty se chceš, promiň, do voka? Ty se chceš rvát? Tak pojď, baby, proč se nebráníš? Co je za problém? Kamo, moc nadšenej z toho není. Schladni. Dobře, zbraně, žádný zázrak, oni prostě vydrží všechno, takže kámo, já vím, že se chceš Komu? Ty jsi mě dal ránu, tak si srandu. Kámo, ty mě jdeš mlátit? To nemyslíš vážně, kámo? Jakože jsi to ty a že nemáš vlasy. Tak já ti tady, co? Nejseš nadšenej, že máš afro, co? Knírek? Ty vole, kámo? Ježíš, abych tě nepoznal. Dobrý, vole, King Kongu, můžeš jít? Jak je nenadšenej, ne? Jo, promiň, vzali se na té hlavě trošku vynechal. Prosím vás, já nevím, jestli si toho všimli v této hře. Nechápu, proč to tak je úplně jedno, jak je pustíte, jaký pravidla dodržíte. Stejně vždycky prostě nedostanete žádný postih, jako třeba tenhle ten frajer. Kámo, a ty jsi takový nepříjemný, ty jsi ten, co mlátí pejskaře, že jo? Tetování na ksicht, no jo, já přesně taky lidi znám, pojď, neodcházej, nechoď nikam. Ježíš, a co je tohle? To jsou konní koule? Nebo co je tohle? Co to máš pod tím? Sunej to, vole, okamžitě. Co seš, vole, kůň, fakt? No ježiši Kriste, to jsi možná měl nechat, kámo. Počkej, kámo, můžeš mi říct, co jsi to přines z té ruce? Promiň, kámo. Jo, takhle, já si myslím, že... Jako chápe, ty chceš pustit, že? Ty už víš, že moc času nemáš, kámo. Tak dobře, tak počkej, ale tohle mě sem dej, vole, ty si dáš a zapomněl jsi tu rybu. A jenom 2 věci smrdí jako ryba. A jedno z toho je ryba. Tak, co s tebou, hele, tohle všechno můžem prodat. Prachy máme, takže... Mě zajímá ten jetpack, ten bude dobrý. Víte co, pojďme do něj, protože to je jako... Hele, to je celý, jo? Ne. Pápa, pozdravuj! To jsi docela, kámo, statečný, ale já ji tam furt vidím. Chci se taky proletět, kámo, za $1000. Počkej, tohle si vezmu. Ty chceš virtuální realitu? Co bys řekl na opravdovou realitu, co? A ještě hřebík mezi oči? Tak. Kámo! Počkej, jak z něj vypadaly ty věci, ne? Ježíš, no ty vypadáš, kámo, tak počkej. Tady už se mi to nějak hromadí, ty věci. No hele, tady všechno prodáme, co máme, protože ono to z nich všechno padá, takže to krásně můžem prodat. Oni tady nechali, no fakt, že jo? To je dobrý, já už to chápu. Vy jakmile je pošlete pryč, tak oni tady spadnou všechny ty věci z nich. Válí. A já to potom můžu všechno jasně. OK, tak to my budem pracháči. Moment, dětku, rozjedem biznis se špinavýma hadrama. No ale 2200. Tak co koupíme dál? Jakože hadry tady, to je nezajímavý. Sluchátka nepotřebujeme, hodinky taky ne. Co tady teda? Foťák, boxerka, tohle to bude na léčení. Já je léčit nepotřebuju, to rozhodně ne. Hele, já jsem zdravej, co ta houba? Budu mít halucinace, nebo ty to, počkej, sněz houbu. Dej si. Kámo, to je úplně jak hovno ta houba. Hej, můžeš to prosím tě, sežer to. Dej si. Prostě jasně něco, když jí zaliju nebo něco, kámo, to byly úplně vyhozený prachy. No to si děláš srandu. Já chci zpátky svoje peníze. No, pokud jste viděli minulý díl, tak víte, že tady máme i třeba tu věc, kterou už víte, že se na ní moc... Kámo, počkej, můžeme udělat úplně ultimátní kombo, jo? Jakože, když už chceme skončit fakt jako brutálně v pekle, tak počkej. Tak, a teď si zvede. Ten čupe na zemi, ne? Ej, kámo, zvedej se, co je? Kámo, já skončím ve virtuálním pekle, protože tenhle ten týpek, to se mnou rozhodně nemá jednoduchý. Teď je nadšenej, a co teď? Co teď? Kamo, co se ti stalo s nosem? Pojď. Kamo, ty už jsi odolnej, nebo co? Prostě já ti dávám tolik šoku, že to s tebou nešlehne. Teď to s tebou šlehne. Promiň, kámo, promiň. No a vidíte, co vás čeká. Vážně sem chcete jít, když vidíte, co vás čeká. Ty tamhle pan krutí hlavou, děláš si srandu? Já myslím že je jako čas na nějaký pořádný kvéd. Třeba jako, ty vole. OK, kámo. Co? Kamo, to seš Terminátor, nebo co to je za boty? Hej? Kamo, a co vy tamhle? Madam? Kamo, co to je za airsoftku tohle? Jak se bál, ne? Tak se mu cuká pokaždý, co vystřelím. Máš strach, viď? Ty máš strach, viď? Promiň, dobře, já už na to budu hodnej, prosím tě. Kaktus si vběž, aspoň si dneska zapícháš a...
Můžeš jít. Co ty? Naušnice pěkná, ale můžeš mi to říct, co to prosím tě neseš? Ty si neseš jarní cibulku do baru? Můžeš mi říct, co jsi s tím chtěl jako dělat? Chceš bych chtít trošku připek, co? Co na to říkáš? Je to v pohodě? Kamo, já už tady mám tolik věcí, přestaň hoře, to jsem tě zapálil jen tak, abych měl co do na hledáku. Ale máš u sebe nějaký jídlo, abych tě mohl pustit? No, ty máš u sebe rybu, vole, takže to si děláš, ale ne. Kam šel? Co děláš? Zvedni se, ne? Dělej, já tady nemám celý den, pojď. Dobrý, abyste neřekli, že jsem na ně hnusnej, tak já ho pustím. No a poslední věc, kterou musíme koupit, počkej, kde to bylo? Je tohleto. Pokud jste viděli Toy Story, tak rozhodně víte, co to je. Akorát bych tady potřeboval nějakého dobrovolníka, kámo, takhle do baru stejně nemůžeš. Takže ty posloužíš k průzkumu vesmíru. Tato věc je by the way úplně nejlepší, protože se na něj úplně nešťastný, promiň, kámo. Nechám z tu věci, ale. Tak, oni se objeví tady a já samozřejmě můžu jít. Všechny je prodat. Tady koukám, že zase u sebe měl nějaký náčiníčko. To samozřejmě rozhodně bych si nedal, to víte, že ne. No a počkej, máme prachy, takže já chci tu kouli. A to podle mě funguje tak, že když tím zatřesu, tak to něco říká. Atlas not today, počkej, něco nám řekneš. You are our hero. Takže počkej, to, co nám řekne teď, se stahuje na tu madam a rozhodne to o tom, jestli ji pustíme nebo ne. Teda až mezi tím, co ji ukradneme tady tohleto a dáme to dětkovi, protože to ani náhodou tady nebudete madam volit, jo? To škodí vašemu zdraví. Tak počkej, ukáž. Můžeš jít do klubu, magická koule odpoví. You are our VIP. No tak moment, madam. To rozhodně znamená, že jste naše VIP. Moment. To znamená, že jako dárek od nás dostanete, pardon, to byly vaše hodinky, ale dostanete tady prsten, ten jsem tady určitě měl. Máme prachy ještě na něco. Náhrdelní ukáž. Ty na krku nic nemáš, dobře. Co byste řekla? Tohle by se vám mohlo hodit. Kartům, ukáž. Určitě. Počkej, musíme, já je potřebuji něco, jako aby vypadala nějak jako VIP, kámo, tady nic takového není. Počkej, určitě tohle, kámo. Tohle ten hnus vám vyhodíme, nůž vám, když budete chtít, necháme. Počkej, ale vy jste v kapse měla tohle, no tak samozřejmě vy jste VIP, to samozřejmě si nechat jako rozhodně můžete. No a nožík, když to si přinesla samozřejmě na se obranu taky. A kdybyste chtěla, nechcete kalašnikov na vaší obranu, co nechcete? Tady berte, nechcete? Halo, vemte si ten kalašnikov. Kdybyste viděla, co za hovada jsem pustil dovnitř, tak byste si ho určitě vzala. Ale jste naše VIP, můžete jít. Vy všichni věděli, jste VIP, dávám to úplně všude a vemte si to sebou. No a co, kamo, ty jsi přines bouchačku. Ale já mám větší bouchačku. Co teď, jako, s tebou? Počkej, zeptáme se koule. Mám ho pustit dovnitř? Odpověď? Možná příště, kámo. Slyšel jsi to? Koukej vypadnout, je mi líto. No moc nečum, běž. Další. Hele, co řekne koule o tamto pánovi? Mám ho pustit? Access denied. To tak odpovídá tomu, co říkám. Tak počkej, je mi líto, kámo, tebe ani nemusíme kontrolovat. No a poslední pán na holení s dudlíkem v puse. Děláš si ze mě srandu, kámo? Jak budeš mít dudlík a vousy, kámo? To vůbec nejde dohromady, takže z tebe uděláme jako holátko. To bude mnohem lepší. Tak, doufám, že tě nepořežu. Tak, mnohem věryhodnější. No a co řekne koule? Mám ho pustit? Vypadá, jako by bylo 5. Smůla, kámo. To, co říká ta koule, je smůla. Takže, co mu provedem? Víš co? Já bych to věděl na jetpack. Smůla, kámo, to se počítá. Dámy a pánové, tohle by stejně bylo pravděpodobně všechno. Uvidíme, jestli přijde nějaký update, který by reálně už hodnotil to, jak já hodnotím ty lidi. A prosím tě, ty s těma tetováníma, by si možná zasloužila být trošku fire. Mějte se krásně a prosím vás, pokud jste vyhazovači, nepalte svý zákazníky. Jo, díky.